Ahoj, já jsem moc ráda, že tenhle kolík se dostal až na beach volejbal. Jsem ráda, že můžu podpořit štafetu Transparency International a budu moc šťastná, když ve sportu bude čistší a možná hezčí přerozdělování peněz a když všechno bude fungovat tak, jak by mělo a ne tak, jak třeba občas funguje. Toto skleněné miminko bych ráda poslala dál Andreje Hlaváčkové.